Ranní cesta do školy je pro většinu dětí a rodičů běžná každodenní rutina. Ale pro některé, bez pomoci asistenta a řidiče bezbariérového mikrobusu je situace neřešitelná. Ráno začíná pro každého jinak. Cíl je společný. Naši řidiči čelí každý den rannímu stresu a dopravní špičce. Překonávají množství překážek a bariér. Každý řidič je zároveň asistentem, kamarádem i technikem. Bez ohledu na počasí, za každé situace jsou oni ti důležití a jsou tu pro ty, kteří je potřebují. Do školy, za sportem, domů. Bez řidičů to nejde. Přispějte i vy na realizaci bezbariérové dopravy na www.nfpomoci.cz. Karel Janeček nám každý váš příspěvek ještě navýší. Děkujeme.